co nejdeš k muzice? Co nejdeš k muzice? Doma zvostane! Mládek z domu, Josef z domu, krávu nemocnou a čelátka bude všechna v hospodě. Co nejdeš spat? Ptám se ti. Vždyť vidíš, zašívám. Zašíváš. Zašíváš. Tak teda zašíváš. No tak zašívé. A keho si tu měla, to nepovídáš. No? Vekláde, keho si tu měla? Jakou vizitu? Jdi na pelech. Uděláš lepší. Já se ti ptám, keho si tu měla? Keho bych tu měla? Nikoho. Tak nikého. A co to bylo za chlapa, co šel odtát? Až od kříža jsem je viděl. Kdo to byl? Když jsi je viděl, měl ses je zeptat. Ah, ty jedna. Tak se odpovídá. Tak se mluví k mužovi. Dobrá. Rozáro! Je opatrné jako tchor. Chytré jako kocor, ale však té pasti nebyl naposled. Jak je dopadnu, zastřelím je jako zvěř. A tebe běhno, tebe dočubám. Tak ti dočubám, až z tebe hříšné dušu vypráskám. Čím spíš, tím líp. Rozáro, slyšíš? Co chcete, pan táto? Sem pojď. Rozáro, mluv pravdu. Kdo tady byl? Nic se neohlíže a mluv. Kdo tady byl? Pan táto, já... Co? Já jsem byla... Mluv víc, já ti nerozumím. Pan táto, já byla na dvoře. Kde? Kde jsi byla? Na dvoře? Na dvoře jsem byla. A kdo byl tady? Já nevím. Nevíš? Já nevím, pan táto. Nevíš, tak... Tak já se zeptám jináč. Ne, pan táto! Pojď sem! Pravdu mluv! Byl tady někdo nebo nebyl? Byl! Kdo? Nebiju! Ona za nic nemůže. Francek tu byl. Ještěrka. A co spole mluvili? Mluv! Jak je Bůh nade mnou, pan táto? Já jsem neposlouchala, já nic nevím. Nelži! Povídám ti, netrapju. Tak mluv ty! V hospodě prý vyhrožoval, že ještě dnes s ním půjde do Brna. Je to pravda? Chtěl, aby za ním přišla. Kam, aby přišla? Ke splavu. A kdy? Ke Rochvilu. To neříkal? Ne, neříkal. Nelži, když víš to, musíš vědět aj ostatní. Já nevím, pan táto, to už jsem neslyšela. Jdi na pelech. Však já se to dovím. Pro Ježíše Krista, Vávro. Už teda víš? Co obmýšlíš? Kam chceš jít? Psa zabít. Rozáro! Rozáro, honem! Rozáro, ani krok! Tak ty se budeš spozet! Vávro, Vavruško, vzpamatuj se. Máš děti, rodinu, já. Všecko ti odpustím. Všecko ti udělám, všecko ti zapomenu. Chraň se neštěstí pro celé dům. Ty rané surové, bídné, bestie, on je zabije. Vokolo, Vávro, vokolo, ještě jednou. Rozáro, běž a řekni Franckovi, že zétra mě doprovodí. Slyšíš? Zétra. Dnes ne zétra. Zastřelím je. Jakože je všemohoucí Bůh nade mnou, Marišo. Zastřelím. Ne, nezastřelíš, Vávro. Jak je zas Bůh všemohoucí nade mnou? Nezastřelíš. Na to jsou tu ještě já.